Dobrý podvečer, z očí do očí, Šimon Pečenka, televize R1 Jich, no a naše povídání se zajímavými hosty. Pokud jste koukali na minulý díl, tak víte, že mým hostem byl Petr Jarčevský a ten tu se mnou zůstal i dnes. Povídáme si totiž na téma zdravotních klaunů. Pojďme si teda tu organizaci představit trošku jako z hlediska historie. V zahraničí samozřejmě to není úplná novinka, ale u nás bych řekl, že ještě pořád se na ty zdravotní klauny zapomíná, je to škoda. Je to asi přirozený, protože ta doba, kdy tady ten zdravotní klaun není zas tak dlouhá, pro nás jo, ale relativně ne. Mm-hmm. Ten zdravotní klaun vlastně sdružení začalo oficiálně působit v roce 2001, to znamená, máme to 12 let, kdy ty klauni postupně narůstaly, ten počet lidí, samozřejmě i počet těch nemocnic, které jsme navštěvovali. A vlastně takovým prvním člověkem, který dovezl toho zdravotního klauna do Čech, byl Gary Edwards, který je vlastně zakladatel sdružení a i výkonným ředitelem v současné době. A on vlastně začal asi 2-3 roky tady fungovat úplně sám, kdy chodil po těch nemocnicích jako individuálně. Snažil se projekt rozjíždět, dělal to samozřejmě zdarma všechno, až postupně se dostal do takovýhle fáze, v jaký jsme teď, přes 80 klaunů. Možná by spoustu diváků zajímalo, jak to vlastně v praxi funguje. Máme 80 klaunů, předpokládám, že ti jsou rozšířeni po celé republice a každý má tu svoji nemocnici, nebo je na těch odděleních střídáte, aby byla změna, jak často vůbec navštěvují stejná místa? Funguje to tak, že republika je pokrytá různými týmy, pražský, brněnský nebo jihomoravský, Vysočina u vás, a každý tým má svého koordinátora a ten na začátku měsíce vysílá vlastně ty dvojice klaunů, protože klauní chodí ve dvou, do těch různých nemocnic. A protože samozřejmě časově není možný, aby každý klaun nebo každá dvojice chodila na to stejné oddělení, do té stejné nemocnice, tak se ty klauni střídají, takže je to i pro ty děti pestřejší, ty, kteří jsou tam častěji nebo dlouhodoběji. A jak často nebo v jakých těch periodách se vracejí klauni na stejné místo? Dá se říct, že my vlastně klaunujeme úplně každý den, během snad neděle, kromě neděle teda. A třeba v Brně se chodí, dejme tomu na onkologii, to je naše taková srdcová záležitost, kde jsme začínali, tak tam se chodí pondělí, čtvrtek, každý týden. Snažíme se, aby ty periody byly co nejčastější, aby to bylo pravidelné ty návštěvy, aby nejenom děti z toho měli ten zážitek a tu pravidelnost, aby se na to těšili, ale i ten personál, aby se na nás zvyknul. Takže udržujeme vlastně ty návštěvy pořád. Když se tak často vracíte na stejná místa, to znamená, že tam nemůže být nějaký pevný program, protože třeba zrovna na té onkologii, jak jsme si povídali vlastně před natáčením, ti pacienti jsou dlouhou dobu. Takže musí to být hodně o improvizaci, nebo máte nějaké obměněné, já nevím, texty nebo prostě postupy. Rozumím. Je to vlastně úplně naopak než běžný divadlo třeba. Nemáme vlastně vůbec nic nacvičeného, připraveného, ale ty lidi se snažíme vyškolit tak, aby dokázali reagovat na to prostředí, na ten aktuální stav toho dítěte, na tu nemoc, na počet lidí, na chod toho oddělení, protože samozřejmě do té klauniády vstupují sestry, doktoři, personál, jo, návštěvy. Takže my se snažíme, aby ten klaun ty čísla nepřinášel vůbec na ty pokoje, ale by naopak bral to, co na tom pokoji aktuálně je, a z toho vycházel. Jasně. Jak reagují na zdravotní klauny právě ti zaměstnanci nemocnice, lékaři, sestry? Protože předpokládám, že právě, jak říkáte, přijde sestra, přijde doktor a ten klaun se jim do toho, předpokládám, ať chce nebo nechce, zamíchá. Musím říct, že postupem času je to čím dál lepší a že už toho klauna ti doktoři berou jako součást vlastně té léčby. Třeba nedávno jsem byl v Pelhřimově zrovna a byl to úžasný zážitek pro mě. Já jsem ráno poseděl v kanceláři, v sesterně, dal jsem si kafe, oblíkl jsem si jako úplně normální doktor a šel jsem na vizitu. Jo, takže vlastně ten klaun působí jako v podstatě jako normální lékař, akorát, že je trošku... Jasně, lízlej. Trošku podobný. Ano. A to se vlastně snažíme, aby ten klaun byl prostředníkem mezi tím personálem a tím dětskem. Jo, že by to mělo být něco mezi, aby to dítě se taky toho doktora tolik nebálo. A má váš zdravotní klaun takovou tu nezbytnou pomůcku, ten červený nos, nebo ho nemusí určitě být? Určitě, je to vlastně naše jediná maska, kterou máme. Jinak se snažíme opravdu vyprat jako doktoři. Důstojný. Aha.
seriózní, i když to samozřejmě děláme blbě, ale ten nos je naše jediná obrana. Jinak můžu říct, že kolikrát zapadnem. Takže potom za váma chodí venku, prosím vás, tak jak to vypadá s tou naší Boženkou? No, ale stalo se mi to moc krát. Kolikrát, když přijde dítě s rodičem na oddělení na příjem a já mu řeknu, pojďte si za mnou, vyslečte se, tak opravdu některé ty maminky vůbec neví, co se děje a myslí si, že jsem lékař, jenom že tam blbnu. A je to úžasná, úžasná práce v tomhle. Aby se tohle vůbec dalo udržet v chodu, tak to musí stát hromadu nejen úsilí, ale taky peněz. Jste občanské sdružení, kde je získáváte? Je to pravda, úsilí a peníze, to je podmínka a ty peníze získáváme vlastně z největší části od dárců individuálních, kterým bych chtěl prostřednictvím televize poděkovat, protože bez nich by ten projekt nemohl fungovat. Takže individuální dárci a potom samozřejmě firmy taky, které přispívají na tu organizaci. Takže možná informace o tom, kdo by se chtěl přidat a přispět, tak najdou u vás na webových stránkách www.zdravotni-clown.cz. Já vám moc děkuji, že jste sem za námi do studia přišel, protože zrovna dneska v den natáčení to nebyla úplně nejpříjemnější cesta. Já děkuji vám. Vysočina zapadala až po kopce. No a vy, pokud jste zapadli doma, tak si uvařte čajíček. Pokud máte doma třeba nějaký ten červený nos, nasaďte si to. Ono pak člověk má třeba lepší náladu, i když se podívá do zrcadla. Mně teda po ránu ani ten nos nepomáhá. No ale hlavně zůstaňte nám věrní a zase příště neviděnou.